Takže čau lidi, já zdám nového videa, dneska to bude video z toho, jak skáču parkour číslo 2. Okay. Dneska to bude asi, jak se budu učit rovnat backflip. Jo, backflip sice umím, ale mě nejde to prostě dát napojit do backflipu, takže dneska se to budu učit. Já doufám, že vás to bude bavit, jestli to dejte like, odběr a my jdeme na to. OK, teď jdu klasický backflip, jo, jenom abyste viděli, jak to vypadá tady. Moc, ale jdu si nejdřív dát takovou menší rozcvičku, protože teď mě trošku začaly bolet záda. OK, už jsem lidi protáhli trošku, takže můžeme jít na to. Dám si ještě jeden backflip a jo, OK. Ale chci si přímo cyklu, OK, protože teď jdu side flip, jo, ještě tak nějak jako na rozcvičku. OK. Dneska jsem trošku unavený, jo. Naspal jsem toho docela málo, protože jsem s kámošem vyjebaný Roblox. Mě zajímalo, co piju, tak je to cappuccino assassina. Ten front se přidám ještě jednou, protože jsem moc nelíbil, takže tak. No nic, no moc se mi nelíbí, ale to asi nevadí, protože no prostě, nevím, proč to mám říct, si mi moc líbí, ale už asi ho cítnout, protože už tolik nedám. Takže teď jdeme ten rondat backflip, tak mě asi jdu rondat, pak tam budu prostě všechno zkoušet do strany, no. Lidi cítím, že tam dneska padne, protože to se úplně. To byl docela dobrý ten pokus, OK. A ten příští dáme už. Půjdu si radši pro madraci, kdyby se náhodou. Lidi, víte co? Jdu si to ještě zkusit na trampolíně, nebo ne, nejde nic. Musím si sundat tričko, už je vedro jak blázen, takže sundat tričko. Je to tam, lidi! Ne! Ty vole, nice! Dal jsem to, kamo, poprvé. Úplně poprvé na zemi si ty dožněnky. Dal jsem to. Jdu hnedka další pokus. Teď jsem se ani netrefil na žíněnku, doufám, že tam bude vidět. Já mám úplně radost, lidi. Jo. Doufám, že to tam půjde vidět. Doufám, že to na tom videu půjde vidět krásně, jak jsem to dal.
jako chodím hrozně lidi dozadu, jo. U toho backflipu, ten backflip není tak hezký. Ale to mi je fakt jedno, dál jsem to dál. Kámo, už já mám v tom ten grip, už to je dobrý, ty vole. Já mám takovou radost, ani nejte jako. Tak jo. Nice, ty vole. Tak já doufám, že vás toho video bavilo. Když jsem se učil na backflip. Asi bude jaký kratší, ale to nevadí. No, počkej, tady napadlo si zkusit pro 180. Pro 180, protože ten mi dělá docela problém. Docela velký, takže to zkusit ještě jednou dvakrát a tak to uvidíme. Lidi, jako jsem dneska takový unavenější, já už na to sedu, ale já doufám, že vás bavilo tohle video. Jestli jo, tak dejte like, odběr. Můžete si dát zvoneček, poslat to nějakému kámošovi. Můžete použít body pro zviditelnění, já budu moc rád, protože jelikož začínám na YouTube, tak aspoň podpoříte. A já doufám, že vás tohle video bavilo a těším se na vás u dalšího videa. Čus.